Kde se podíváme na autobusovou zastávku Družná. Nachází se zhruba uprostřed Modřan na velké ulici Československého exilu, která protíná Modřany zhruba od tramvajové trati na západu o stejnou tramvajovou trať na jihu. Když se podíváme okolo zastávky, moc toho tu nenajdeme. Na jedné straně je to panelákové sídliště a na druhé straně zarostlá louka. Obě nástupiště odpovídají dálničním zastávkám s tím rozdílem, že tu nastupuje docela velké množství lidí. Nástupiště ve směru na jih navazuje na smršť pěšenek z louky, kterými se můžeme dostat do západní části Modřan, což taky většina cestujících ze zastávky dělá. Druhá možnost je využít podchod pod silnicí, který tvoří téměř jedinou cestu na druhou stranu. A podchod je mohutný hlavně kvůli zahnuté betonové rampě nebo velké střeše. Ta slouží hlavně jako přístřešek pro samotnou zastávku, takže se pod ní nachází lavička i koš. Celé nástupiště je však o dost delší než samotná střecha a vepředu je ukončena obyčejným sloupkem. Když tedy projdeme mohutným betonovým podchodem, dostaneme se na druhé nástupiště. To je o něco menší a má navíc automat na jízdenky a pruh pro autobusy, takže výjezd ze zastávky značně zjednodušen. Zároveň je střecha také součást podchodu, posunutá víc dopředu. Tímto směrem jezdí autobusy na sídliště Label, Hodku a Kačerov, konkrétně 139, 150, 157 nebo noční 510. A navíc tu jezdí 253 na Černého koně a Smíchovské nádraží. V druhém směru pak jede linka 139 na nádraží Modřany a Komořany, 150, 253, 510 na Naberánku, 157 na polikliniku Modřany a podivná linka 173 někam na obchodní náměstí. Díky moudnému podchodu a tlusté střeše se člověk cítí v zastávce docela nepříjemně, ale ostatní technické věci jsou v celku v pořádku. Za pocit 60 a i díky Buspruhu za realitu 77%.